Jaký je rozdíl mezi Twitchem a Kikem? Peníze. Jo? Jo, já to řeknu otevřeně. Admini, co ti třeba jako radí, nebo když máš s něčím nějaký problém, dostaneš ban nebo něco takového, tak ti odepíšou ty lidi z toho Kiku, ti odepíšou do hodiny. Mhm. A hodina už je moc možná pro ně. Na Twitchi ty dostaneš ban, ten ban máš na 2 týdny, 2 týdny ti uplynou a až za měsíc, co ti ten ban uplynul, ti odepíše ten admin, co se vůbec stalo. Aha. Plus samozřejmě ty peníze, což byl pro mě velký důvod, protože nejsem velký streamer, nebo jako asi se řadím do toho průměru, ale nejsem ten nejlepší streamer, co tady je, který má 5000, 4000 lidí na streamu, takže jsem neměl smlouvu s Twitchem, což prostě nedostanete tu smlouvu s Twitchem. A ty přijdeš na Kik, nebo aby jsem se vrátil, já zase přeskakuju, já jsem takový hodně. A když nemáš smlouvu teda na Twitchi, tak máš ze subu, lidi si předplácí, jako si předplácíte třeba Netflix nebo tady Hero, tak si předplácíte i mě na ten měsíc, abyste měli ikonku, aby jsem vás víc četl v tom chatu, abyste měli jiný emotikony a tak dále, abyste prostě měli nějakou tu výhodu. A ten sub stojí pro vás 100 korun, ale ten tvůrce na Twitchi z toho dostane jenom 50%. Mm-hmm. Takže dostaneš 50 korun plus daně, takže dostaneš nějakých 35 korun, 40 korun. To je na nic. Přijdeš na Kik, splníš tam jejich požadavky, což normálně, já jsem teda přišel s tím, že jsem si napsal hned adminovi a admin napsal, jo, jsi fajn, ty známe tě prostě, víme, že máš dobrý čísla, tak pojď, máš tady hned ty možnosti a tam máš 95%. 95% a ještě k tomu, to nemáš na Twitchi, když tam streamuješ a jsou tam jenom lidi, nemusí ti nic poslat, tak jenom za to, že tam streamuješ a máš tam lidi, tak za to dostáváš taky peníze. Mega dobrý. Je to hrozně dobrý jako pro toho tvůrce, že i pro začínající tvůrce to je dobrý, že víš, že když tam budeš mít aspoň nějaký lidi, tak aspoň z toho něco máš, protože nikdo ti nic zadarmo v podstatě nedá dneska. A tam jenom díky těm reklamám, co tam někdy skáčou, tak ty vlastně vyděláváš z toho ty peníze, což na Twitchi taky, ale já jsem třeba máš 2000 lidí na streamu a z toho streamu vyděláš $1 za 10 hodin a tam vyděláš, nevím, třeba když bych měl fakt 2000 lidí na streamu, což se stalo teď jenom jednou, tak máš, já nevím, jestli to chci říkat, ale když bych streamoval fakt dlouho, 20 hodin jakoby ten stream, tak bych z toho klidně mohl mít i jako $800 z toho streamu. Hustý. Bez toho, aniž by mi něco někdo poslal, jo? Což je prostě neuvěřitelný. A je to obrovský ten, takže ano, nebojím se říct, že jsem tam kvůli penězům, protože to je pravda a za mě to je jako normální.